Rok 2017 byl hektický a pracovně velmi náročný. Museli jsme totiž implementovat novelu vysokoškolského zákona do praxe. Začali jsme realizovat také evropský projekt Evropského sociálního fondu, takže musím říct, že to naše pracovní zatížení bylo enormní. Na druhou stranu jsme měli celou řadu krásných momentů, například jsme získali tuto cenu The First Business School in Eastern Europe. Objevili jsme se taky ve Financial Times, objevili jsme se v takovém tom známém šanghajském žebříčku QS. Takže když to tak shrnu, tak ten rok byl vlastně moc hezký a zajímavý. Čeká nás poměrně složité období. Pan prorektor Fischer se od 1. března ujímá funkce děkana na Fakultě informatiky a statistiky. Uvedu do funkce novou prorektorku pro strategii, paní docentku Štěrbovou. Musíme dokončit žádost o institucionální akreditaci a začátkem března přijede naše britská mentorka, profesorka Morgan. Budeme mít vlastně 3 volby děkanů na 3 fakultách a budou probíhat volby do akademického senátu. Bude tady živo a určitě se nebudeme do konce června nudit. Je to velká čest, je to velká radost a je to samozřejmě i velký závazek. Jsem ráda, že mohu pokračovat, protože si myslím, že škola má velký potenciál. Teď, jak budeme připravovat nové studijní programy, tak se hodně zamyslíme nad obsahem. Můžeme tam dát třeba více praxí, o co bych velmi stála. Takže myslím si, že máme hodně plánů a že se nám ty plány, doufám, podaří zrealizovat. Chtěla bych vyzdvihnout Xport, náš podnikatelský akcelerátor. Pak bych chtěla zmínit akreditace EQUIS a EPAS. Akreditace EQUIS, kterou získala Fakulta podnikohospodářská, je 100% největším úspěchem moderní historie Vysoké školy ekonomické. A co se týče EPASu, peer review, která tady byla v listopadu, to znamená ta hodnotící komise, když jsem poslouchala její závěry a oni tak nadšeně hovořili o takzvaném commitmentu, neboli o zaujetí vedení fakulty, učitelů, studentů, tak jsem měla velkou radost. Studentům bych popřála jen to nejlepší. Chtěla bych jim říct, aby chodili do školy a chodili do ní hodně. Aby se pilně učili samozřejmě, ale aby také využívali všech možností, které jim škola nabízí. Protože tady ve škole se mohou účastnit nejrůznějších přednášek, odborníků z praxe, mohou se přihlásit na studijní pobyty do zahraničí nebo se přijít podívat jako diváci na nějaké sportovní utkání. Chtěla bych, aby tou školou žili, stejně jako jí žiji já a myslím si, že bych hned mohla pozvat všechny, aby se přišli 26. dubna podívat. Budeme mít zase tu naši talentovou soutěž pro studentské kapely. V loni jsme vyhráli fotbalovou bitvu, já doufám, že ji vyhrajeme letos zase. Takže chtěla bych vám všem popřát krásný semestr a snažte se využívat všech příležitostí, které vám vaše alma mater nabízí.